který ve svých 12 letech založil Vitasic, hrál v Krucifisku, hrál v Grisonu, hrál v Grizzlym, nás Medvídě Kola, baskytara pan Karel Haďar! A podstatný multiinstrumentalista, který vytváří všechny plochy, zpívá se mnou, hraje na polkací harmoniku a hlavně hraje na klávesi. Vítěz na koší černé brány jako klávesák roku pan Zdeněk Leš! No a samozřejmě kytary. Po vaší levé i pravé ruce kytarista, s kterým spolu žereme skoro 8 let, začal v 17 a od té doby mu zůstala přezdívka Miminko. Miloš Miminko na kytara! No a po mé levé vaší pravé ruce pokračovatel. Já nechci někoho naštvat, abych neřekl pokračovatel country kytary. Ne, to bude zarážka ten klobouk, neboj. Dámy a pánové, kytara Jirka Urban mladší! Takže to byl Adevent a zeptám si jednoduše. Představíte se i vy nám? Tak pojďte na tohle naprosto seriózně, protože jestli zjistíme, že někde v Ostravě jsou schopní fanoušci zažvat mnohem víc, tak to normálně zabalíme a jde pryč. Na 3! Raz, 2, 3, jde! Strakovice, co to bylo? Tamhle vzadu se někdo neobtěžoval, ani se usmál na to, že otevří hubu. Pojďte všichni na 3! Raz, 2, 3, jde!